Vítejte u dalšího vydáčení pokrazu už 7. dílu a hned tady na mě vyskočila. Jupí, máme 10 návštěvníků. Hop. Takže moc ráda vidím, že máš Eliáš společnost s velkou radostí pro připravím dárek. Díky, to je docela dobrý. Od mě ne, ok, takže ty rovnou se nám to rozšířilo zadarmo. Ne, v pohodě, nechci brát dárek. Nechci. 3 dny v kuse hraju tuhle hru. Jupí, truhla, co v ní bude? Tvoji kamarádi ti pomohli. Aha. Chci tu truhlu. A jupí, novýho člověka máme. Dokonči administrativní. Aha. Je budovu, tady budeme muset to dělat, protože budeme chtít zaměstnávat ty lidi. To se nám bude hodit. Pak. A to možná koupím už za chvíli. Potom co se postarám o tady ten park. No ne park. Nevím. Jo, zalej si stůl rostlin. Jo, nějaký penízky do začátku se nám vždycky hodí. Jdeme jim to tady zamíst. Jo, oni chtějí se ještě hrát, tak jim tady si zahrajeme s něma. Hop. Králičci nemají vůbec žádné jídlo. Tady jsme jim mohli dát. A my jim tohle nejhorší. Hop. No, oni potřebují zase žrádlo. Hop. Máte. Hop, penízky, tady taky vyberu, 2000, to je už trochu větší. Nový návštěvník, je dobrý. Každopádně, kdy tohle natáčím, tak je sobota pro ty, kdo náhodou nevěděj. Ty. To je lehký tohle. Jen se o to postarat, zabere 5 minut. Ježiši. Jak ta optimalizace se nějak zlepšila? Přijde. 3 minuty už se jenom tady starám o zoo. My jsme nic nového neudělali. Aha, no. Máme peníze, ty se nám pak hoděj. Na tu budovu. Hop, co tady máme, potřebujeme jen vetřít, tak to nebude těžké. Každopádně, co jsem zjistil, tak, že tady můžeš, že mám změnit i pohlaví, tak když budete chtít třeba, ať třeba v jednom výběhu třeba budou jenom samci, no jenom samice, nebo no na střídačku, tak takhle to prostě bude tě moc říkat. Budovy. To je jenom 5000, to není zase tak jako drahý. Nebo lhá, to jsem čekal jako něco větší. Chceš koupit pozemek? Ano. Už to tady máme hodně velký. Tady doprostřed to postavíme 3 hodiny. To bude tak
Já nevím vůbec, jestli dneska vydám další video. Asi ne. Každopádně zítra asi hned to vyjde video, kde už to asi bude postavený, protože já to nechci jako, no vyjde dneska možná už i, no takhle, nevyjde dneska, ale udělám ho dneska. Takhle, tady 3 minuty. No, že jsme to urychlili. Ne, 8 diamantů nemáme, takže to nemůžeme teď urychlit. A jdu se ještě kouknout. Tady všechno se nám otevřelo. Zvířata, to už jsme měli. Ohrady, ne. Budovy, ne. Dekorace, ne. Každopádně zase máme hodně peněz. A já se tady jdu ještě kouknout, tady jsme to ještě neuklidili. Tady bychom to mohli vylepšit za 750 korun. Tak dlouho hodinu. Já nebudu urychlovat, to je podle mě zbytečný. Tady to, my nemáme těch 5 000. Výměna. A nejde to opačně? Když se mi hodilo víc. Ne, nejde to. Jinak. Jinak to nejde. Můžu to zkusit nějak jinak. Ne, taky nejde. Tak dlouho natáčím, 7 minut, to ještě. To ještě to uděláme dost. Každopádně jsme to tady rozšířili, aby jsme mohli tam koupit něco jako novýho. Kolik vůbec stojí, tyjo, to je drahý šimpy. Šimpy je drahý. A můžeme koupit novou kozu. Já mám nápad. Rovnou koupíme novou ohradu. Ať se lidi, ať prostě lidi toho ujdou víc. Tak se nám to vyplatí, když půjdou sem. Protože jinak je to asi nebude bavit. Jako. Tak jako vydržíme těch 28 vteřin. A víte co, já to střihnu. Hotovo, už to tady máme. Nám stačí jenom sem dát tady kozu. A měli bychom tady mít lepší populaci. Víc lidí. Já se jdu ještě kouknout, zase náhodou by tady nešlo ještě něco, ne, nejde. Každopádně tohle bude všechno pro tohle video. A zatím, co jiného než? Jak to se ti to nelíbí? Jak to se ti to tady nelíbí? Proč se ti tady? Tobě se to tady nelíbí. Víš co? Říkáš, že ty návštěvníkům nemůže třeba vykastrovat nebo jim uříznout mozek. To je jedno, každopádně. Co?